Tak, vypadá, že zvuk funguje, takže dovolte, abych vás relativně na čas přivítal na další přednášce z předmětu úvod do strojního inženýrství. Opět budu přednášet já, to znamená, vidíte tady profesor Štětina. Mám ten dojem, že přestože jsme se nikdy neviděli, tak se už známe, protože ta pravidelná účast kolem těch 120, teď dokonce 130 lidí tady je, takže asi mám stále diváky a posluchače. Samozřejmě doufám, že ta druhá půlka se na to dívá potom dodatečně z YouTubeového kanálu, kde samozřejmě všechny videa jsou. Samozřejmě připomínám, že ty videa se stejnou tématikou jsou vždycky z pondělka a zpátka, takže obecně, pokud se podíváte na pondělní nebo páteční to video, tak o moc se to neliší. Možná, že v pátek je to o něco lepší, protože to opakuju, to znamená, už vím, jak to časově nějak vyjde a co jsem třeba zapomněl v pondělí říct, ale říkám, zase kouzlo premiéry má taky svoje. Takže prostě podíváte-li se na pondělí nebo pátek video, neměl by v tom být zásadní rozdíl, takže nemá cenu určitě trávit čas a jednou střídat to. Ideální si vybrat prostě ten stream buď pondělní nebo páteční. Tak, no a dneska samozřejmě se pustíme do nové tematiky, jak jsem říkal, už minule avizoval, vlastně správnější název by víceméně měl být výrobní stroje, ale nazval jsem to tak trošku šířeji, ale víceméně se to opravdu bude o těch výrobních strojích. Hlavně tuto přednášku nezaměňujte s přednáškami o technologiích obrábění a výroby. Toto je předmět, který říká, jak postavit soustruh, frézku, robota, jo? Nikoliv o tom, jak pomocí toho soustruhu nebo frézky něco vyrobit. Na to máte jiné předměty, strojenská technologie, a je to určitě zajímavá oblast a je dobré si uvědomit, že oblast té strojenské technologie je už se provázána s těmi konstruktéry těch obráběcích strojů, že jo? Protože nejlepší asi návrh obráběcího stroje udělá ten, kdo ho sám opravdu používá. Že jo? To znamená, proto bych to úplně neodděloval, ale je dobré si to uvědomit, že teda, a víme, že tady máme relativně významnou tradici v České republice výroby obráběcích strojů nedaleko Brna Kuřím, že jo, prostě se svojí Toskou a teď nevím, Intemakem a dalšími firmami, které tam nějak v tom areálu působí, to z Hulín, a říkám, těch výrobců je řada v České republice a pak je taky poměrně dost firem, které se zabývají implementací těch strojů, které třeba od zahraničních výrobců, jako je Siemens a podobně, pro přizpůsobení toho zákazníka. Takže koho zajímá tato poměrně zajímavá oblast, která teď dostala v posledních letech takový velký impuls pomocí kouzelného slova Industry 4.0, to znamená vlastně najednou, že to teda všechno bude lepší a zajímavější a interaktivnější a přesnější a tak dále, tak do toho dost firem investuje. Současná situace taky tomu přeje, prostě robot virus nedostane, že jo, prostě, takže je lepší než ten pracovník. Takže určitě, kdo by chtěl se tomuto věnovat, tak neprohloupí. A máme tady na to celý ústav výrobních strojů a robotů a stejně tak ústav strojenské technologie, který vlastně je s tím úzce provázán. Takže tohle nějaký stručný úvod, proč. A teď teda se podíváme na to, o čem se jedná. Tady máme nějakou delší definici, já to samozřejmě tady přečítat nebudu, to je vždycky proto, abyste si to v klidu mohli třeba při opakování pročíst, ale dá se říct, že
Výrobní stroje jsou mechanická zařízení k usnadnění, zrychlení a zpřesnění lidské práce. Jo, to znamená, já to samozřejmě můžu uříznout pilkou na železo v ruce nebo pilníkem obrobit, ale máme přece jenom prostě, pokud to dělám tou lidskou rukou, tak to není nikdy tak přesné a trvá to dlouho prostě a podobně. Jo? To znamená, já vlastně nahrazuju tu lidskou práci něčím automatizovaným a hlavně tím dosáhnu poměrně slušné opakovatelnosti výroby. Jo, zase samozřejmě ručně něco vyrobeného má také své kouzlo, ale o tom asi tak úplně strojní fakulta není, ta je spíš o té hromadné výrobě. Jo? To znamená, máme tam nějaké mechanizační prvky odstraňující to, jo, prostě tu fyzickou práci a tak dále. V podstatě v zásadě, když bych to tak řekl, převažující část té lidské práce nebo vůbec toho pohonu je v současné době řešeno elektromotory, kterým jsme se poměrně podrobněji věnovali a samozřejmě budete se tomu věnovat v předmětu elektrotechnika ve třetím ročníku. Jo? V zásadě první dělení, které můžeme dělit, tak podle toho, co obrábím nebo zpracovávám. Takže určitě jedný z prvních strojů, které byly, tak byly na dřevo. Je? Prostě dřevoobráběcí stroje, vzhledem k tomu, že to bylo určitě potřeba pro výrobu nábytku, obydlí a tak dále, prostě výroba desek, trámů a tak dále, takže určitě snaha nějak automatizovat. Pak samozřejmě kovy, protože zejména zase zemědělské nástroje, jo, bylo potřeba nějakým způsobem vyrábět a hlavně zbraně, že jo, podle mě samozřejmě posun v těch kovech a vůbec výrobě posunuli vždycky v tom lidstvu, bohužel to negativní, což jsou ty zbraně. No a v současné době samozřejmě plasty, sklo, i látky se do toho dají zařadit, ale spíš říkám ty plasty, sklo. Tak, samozřejmě my se tady v této přednášce soustředíme na ty obráběcí stroje, protože za hodinu a půl, v podstatě nebo za hodinu 40, nejde zahrnout všechny další technologie, jako jsou lisy, buchary, svařovací automaty a tak dále. Takže já jsem zatím zůstal u těch obráběcích strojů, uvidím do budoucna, jestli to posílit i třeba o tu oblast toho tváření, prostě, která určitě i v součinnosti s tím, že tady v Brně máme firmu Šmeral, máme tady nedaleko firmu Žďas, která se tím zabývá, takže bychom to neměli pomíjet. Jo? Potom samozřejmě, jak jsem tady říkal, preferenční pohon je v zásadě elektrický u těch lisů a podobně, třeba hydraulika, případně nějaká pneumatika. A teď v zásadě jedno sdělení je, jestli ten stroj je univerzální, to znamená, mám soustruh a vlastně o tom, co se vyrábí, rozhoduje ten soustružník, ten člověk, kterého postavím k tomu soustruhu. A nebo mám jednoučelový stroj, to znamená víceméně nějaký automat, uspůsobený na to, aby prostě z toho padal kroužek s dírkou. Prostě, jo? A nic jiného, než kroužek s dírkou, ta mašina dělat neumí. Jo, prostě to je potřeba zase si uvědomit, že jo a podobně, to jsou ty jednoúčelové a tak dále. Jo? A pak máme samozřejmě stupeň automatizace nebo pružnosti, jo? Protože v okamžiku, když mám ten jednoúčelový stroj, který byl udělaný na ten kroužek s dírkou, prostě nějaké ložisko nebo něco, tak je to tvrdá automatizace, je to udělané prostě v tom železe napevno. To znamená, takový stroj není pružný. Dneska ale můžu mít obráběcí centrum, CNC, soustruh a podobně, který vlastně přestavím na ten jednoučelový stroj tím, že tam nahraju vlastně nějaký software. To znamená, vlastně mám takzvaný měkký stroj, který když do toho nahraju software, který dělá, tak mě to dělá kroužky s dírkou a když tam změním software, tak mi to dělá kroužky bez dírky nebo se dvěma dírkama prostě a podobně. Jo, to znamená vlastně víceméně, pokud to není mimo schopnosti toho stroje, tak vlastně já tam můžu pružně měnit tu automatizaci a vlastně v zásadě se dneska mluví o
numericky řízených strojích a asi i v češtině se ujala ta zkratka CNC, prostě, jo, to znamená, je to asi převažující technologie, která vlastně se u těch strojů projevuje. Ale samozřejmě ta univerzálnost má smysl jen do jisté míry, protože proč, když budu mít třeba tady v Boši Jihlava nebo v nějaké firmě linku, která vyrábí stříkovací čerpadla a celá ta linka je na to určena, proč by měla ten stroj tam mít nějaké velké variability a investovat peníze do něčeho, co se vlastně za celou dobu životnosti toho stroje nevyužije. To znamená, prostě na základě, pokud buduju něco pro, řekněme, z oblasti toho automotiv hromadné výroby, kdy opravdu zase to, že to udělám jako na míru té součástky, kterou to bude obrábět, tak to může zlevnit. Jo? Ale každopádně dá se říct, že zpět obecně směřuje k těm pružným strojům, které se rychle adaptují vlastně na výrobu nového výrobku změnou programu. Určitě ta budoucnost je k tomu, protože nějaká menší sériovost, individualizace a tak dále i v souvislosti s tím, s tou pokročilejší automatizací bude mít smysl, protože je lepší vyrábět obráběcí stroje a zařízení, které jsou univerzální ve větších sériích než ty jednoúčelové stroje. Takže je to vždycky o těchto úvahách. Tak, jo, takže tady máme nějakou tabulku, kterou vlastně bychom si mohli projít, to znamená, máme tady oblast slévárenství, já se s dovolením, té jsem se taktéž vyhl, určitě budete, vyslechnete dostatečně v předmětech technologických, které budete mít záhy v druhém ročníku, něco možná už v prvním, jestli se nepletu, podobně je to s tím stvářením, jak jsem řekl, podobně to s tím stříháním a spojováním, protože to jsou takové technologie, které částečně samozřejmě vám budou taky vysvětleny například v rámci předmětu ústavu konstruování. A my se podíváme dneska hlavně na to obrábění z hlediska toho času, protože to považuji za takový pěkný příklad vysvětlení základních pojmů a pak se tady podíváme více na ty speciální technologie a podobně. Jo? Takže tak, jo? Takže máme nějakou tabulku. Uvidím samozřejmě v dalších letech, jestli třeba ten výklad nerozšířím i o nějakých dalších podkladech. Samozřejmě dlouhá léta jsem se zabýval i věcma kolem slévání a tak dále, jo, výroby oceli, takže mám k tomu zajímavé věci, které by se určitě tady také dali vykládat, ale prostě jsme limitováni časem. Takže tady vidíte směr vývoje, to znamená nějaký obráběcí stroj, dá se říct jednoučelový, ale v podstatě poměrně vidět, že asi umožňuje i adaptaci na něco jiného, protože není tak úplně všechno jako napevno, a vlastně nevidíme tam žádnou obsluhu, protože to je jednoznačně ten směr vývoje, to znamená polotovary přichází, stroj udělá výrobek a polotovar další, anebo konečný výrobek ten stroj opouští, že jo, prostě. Tak, no a je dobré si uvědomit, že vlastně ten obráběcí stroj je investice. Jo, když si ho chcete koupit do firmy, tak prostě vás to stojí nemalý peníz. Je? Stejně tak, jak když se rozhodujete, že si do rodiny koupíte auto, tak tam se rozhodujete, že si něco pořídíte. A proto je potřeba vlastně si uvědomit, jak vlastně dokážete ten stroj využít. Protože když budete mít stroj, který
pracuje jednu směnu, ale je bezporuchový, tak samozřejmě vám vyrobí za 8 hodin tolik a tolik, je tam nějaká přestávka na tu obsluhu, že jo, na oběd, na svačinu, toto všechno musím odečíst. V okamžiku, když se porouchá, že tak mi nevyrábí, anebo taky samozřejmě po nějaké době musím dělat údržbu a tak dále. To znamená, je dobré si uvědomit, že vlastně při těch úvahách pořízení toho stroje musím zdat v pohled ty výkonové parametry, logicky. Samozřejmě pokud dokážu prostě odebrat větší třísku naraz, prostě ne, jo, protože mám tam dostatečný výkon toho pohonu a tak dále. Jak dlouho trvá nějaké ustavení, výměna nástrojů a tak dále. Že jo, a potom tam mám ty svátky dovolená, že jo, prostě v okamžiku, nebo teď třeba nějaké karantény a tak dále, použití dvou směn místo tří, nebo dokonce jenom jedné, že jo, prostě, a samozřejmě nějaké prodlevy, které jsou způsobeny náhodně. No a teď vlastně v okamžiku, když použiju řízení, že tak vlastně ten stroj může obrábět, i když tam není, když je obsluha na svačině nebo na obědě, že jo, prostě, jo. Nebo združím víc operací, že jo, prostě, to znamená, mám tam, spojím, mám tam víc vřeten nebo víc nástrojů spojím, to znamená, místo, abych si koupil 2-3 stroje, tak si koupím jeden, který umí všechno, co ty 3 stroje, že jo, prostě, jo. A tady je potřeba vlastně celkově ta automatizace využití rezerv. No a tady vidíte, jak to je prostě s tou plánování té údržby. Je to určitě zajímavá oblast, kterou se tady samozřejmě na Ústavu výrobních strojů zabývají a dneska jsou to pojmy právě jako prediktivní údržba a tak dále, to znamená vlastně já v zásadě pracuju do poruchy a v okamžiku, když se to porouchá, tak přijdu a opravím to. To je tak, většina lidí pracuje s domácími spotřebiči a obecně. Druhá možnost je, že údržbu dělám v předstihu, to znamená, snažím se zabránit té poruše, ale nepracuju s nějakým informacemi z minulosti, to znamená, každý měsíc něco udělám, prostě, ať se děje, co se děje, pravidelně dělám. Jo? Další varianta, asi lepší, je, že ty stroje obchází ta údržba, když vidí, něco, že se něco zhoršuje, tak udělá tu údržbu. Že jo? Prostě, to znamená, podle aktuálního toho, co pozná. No a teď aktuální věc související právě s tím Industry 4.0, tak to souvisí s tím, že vlastně já, když na tom stroji udělám údržbu, tak to někde napíší tam nějaké vlastně, co se dělo, jak třeba bylo něco opotřebeno. No a na základě softwaru a analýzy třeba té umělé inteligence a tak dále, zkušeností z minulosti, se bude předpokládat, že takováhle porucha zase nastane za 25 dní, takže místo, aby ta porucha nastala, tak já 24. den prostě provedu ten údržbářský zákrok v předstihu, prostě třeba v té noční směně, kdy ten stroj neobrábí a tak dále. Jo, to znamená na základě nějakých dat, no a plus samozřejmě ty stroje, což se dostaneme na konci, jsou schopen osadit nějakou senzorikou, snímači vibrací, teploměry a na základě těchto dat prostě predikovat tu údržbu. Jo? To znamená zase opravdu ta věc, která teď vlastně hýbe tím průmyslem a nad čím, pokud se něčím vás tady tato oblast zajímá, tak vlastně tady ta otázka prostě té údržby a plánování té údržby těch strojů a jak ty stroje právě na tu plánovanou údržbu připravovat a konstruovat se mě jeví jako hodně zajímavá. Tak, no a teď si teda projdeme ty jednotlivé obráběcí stroje.
Samozřejmě pro kolegy, studenty, kteří absolvovali průmyslovku nebo nějaký učební obor, tak to určitě se nic nového nedozví. Na druhé straně pro studenty z gymnázií nebo z nějakých jiných oborů, prostě, kteří studují, tak to vyslechnou poprvé, takže určitě to stojí za to si ty názvy zapamatovat, protože strojní inženýr, který neumí pomenovat obráběcí stroje, asi není správný strojní inženýr. Že? Takže soustruh. Soustruh vlastně je obrábí obrobek, který má rotační tvar, to znamená hlavním jakoby pohybem soustruhu je rotace. Jo? A nástroj, neboli nejčastěji tomu říkáme nůž obráběcí, vlastně je uložen posuvně a to ve dvou osách, minimálně ve dvou osách na sebe kolmých. To znamená v zásadě, teda mám rotační součástku, která rotuje a na základě nástroje, který přisouvám, posouvám, s ní odebírám třísku, že jo, prostě, jo. A samozřejmě teď já můžu dělat rotační obrobek, který je zvenku, je, prostě to znamená, udělám válec, ale když chci udělat dutý válec, tak můžu i zevnitř, jo, prostě to znamená, máme vnější, vnitřní. Samozřejmě, pokud dokážu dobře řídit ty dva posuvy, tak to znamená posuv a přísun, takže tak můžu vyrábět kužely, můžu dělat závity, prostě dá se říct i relativně složité tvary, v zásadě se dá obrobit koule, že jo, prostě, jo, cokoliv prostě. Takže soustruh klasický máme tady v podstatě, minulý týden jsme se bavili o převodovkách, součástí převodovky jsou hlavně hřídele, kromě ozubených kol, že jo, takže právě obrábění hřídelů, na to jsou právě různé soustružnické automaty, jo. Tady máme další variantu. No a pokud mám ten obrobek relativně velký, tak jeho umístění takto do toho soustruhu na tu vodorovnou osu by bylo velmi problematické a manipulačně náročné, takže pak existují soustruhy, kdy ta osa rotace je svislá a u nich se vžil název karusel. Jo? To znamená, je to jak hrnčířský kruh, to znamená, obrobek se točí kolem svislé osy a ty obráběcí nástroj se pohybuje nahoru, dolů, doleva, doprava, že jo, prostě. Samozřejmě uvědomte si, že například takovými to karuselovými soustruhy se třeba vyrábí součástí jaderných elektráren, to znamená například nějaký ta reaktorová nádoba nebo různé ty těžké díly parogenerátorů a tak dále, takže ty karusely můžou být ohromné stroje a na druhé straně s vysokou přesností, jo. Obecně je potřeba si uvědomit, že ty obráběcí stroje hodně slouží právě k té zbrojní výrobě. Právě ty nejpřesnější a nejnáročnější stroje právě souvisí právě s tou zbrojní výrobou a proto jsou to relativně strategické výrobky. Jo, to znamená prostě určitě nechcete dodávat kvalitní obráběcí stroje, třeba i soustruhy, třeba do Iránu nebo do nějaké, do Severní Koreje a podobně, protože potom samozřejmě, jo, takže to je dobré si uvědomit, že ty stroje hodně ovlivňují vlastně úroveň toho, co ta daná země dokáže vyrábět, jo. Tak, takže samozřejmě tady už se dostáváme k ukázkám jako vyvrtávačky, ale to mám potom samostatně. Tak, tady máme takovou tu klasiku, kterou uvidíte tady na škole určitě v dílnách různých ústavů, protože v zásadě žádný ústav, kromě ústavu jazyků a matematiky,
se bez soustruhu neobejde, si myslím, takže jich tady najdete na fakultě relativně hodně a v zásadě vidíte, že hlavní součástí vlastně toho soustruhu je právě ten řeteník, to znamená, kde většinou je klíčidlo, do kterého vlastně uchytáváte ten výrobek, nejčastěji vlastně střemi s třemi dotahujícími těmi čelistmi a pak máme to vlastní lože, po kterém se pohybuje ten support, na kterém je uložený nůž a v zásadě vidíte, že je tady, aby to bylo všechno přesné, je tady nějaká hřídel, která to vede a hlavně vodící šroub. Takže například to, co se potom učíte v konstruování nějaké přesné šrouby nebo kuličkové šrouby nebo prostě a podobně, to všechno právě souvisí s relativně přesností těch obráběcích strojů. A vidíte, že o přesnosti toho soustruhu relativně rozhoduje jeho robustnost, že jo, prostě. To znamená, pokud chci jako mít výkonný stroj, musím ho mít dostatečně robustní. Na druhé straně je dobré si uvědomit, že pokud chci mít přesný stroj a mám ho robustní, tak okamžiku, když se třeba ten stroj zahřeje, tak on se může zdeformovat nebo zasvítí na to slunko, ale jednou ty kovové části jsou teplejší a má to vliv na tu přesnost výroby. Jo, takže toto je právě věc třeba, která odlišuje ty vysoce přesné zařízení, které vlastně musí toto umět kompenzovat. Tak, takže soustruhy vidíme tady. Samozřejmě na druhé straně proti vřeteníku je koník jako druhá podpora, prostě pokud mám ty řídele dlouhé, že jo, prostě. Tak. Dostáváme se k dalšímu, jo, takže mám soustruh a operace, kterou na něm dělám, je soustružení, jo. Teď jsem to pojal jinak, teď jsem řekl, co je, protože přece jenom ten soustruh většina z nás, z vás asi viděla, přece jenom to frézování v tom je trošku větší zmatek, takže teď si vysvětlíme pojem, co je frézování a zdůraznil bych, že stroj, který frézuje, se jmenuje frézka. Jo? To znamená, pozor na to, nemenuje se fréza. Fréza je nástroj, jo? Kdežto frézka je ta mašina. Jo? Takže to je podstatná věc, kterou je potřeba si zapamatovat, ať když půjdete někde na brigádu, tak nám neuděláte ostudu. Jo? Prostě. Takže fréza je to, co se točí, prostě nějaká ta hlava s těmi břity a frézka je celá ta mašina. Takže způsob obrábění rovinných nebo tvarových ploch je frézování a hlavní řezný pohyb je rotační. To znamená, dostáváme proti soustruhu, je to naopak. Jo? U soustruhu se točil obrobek, kdežto tady se točí nástroj. A ten nástroj se jmenuje fréza. Jo? A to tady asi vyčervením. Jo? A samozřejmě tím obrobkem já můžu hýbat nahoru, dolů, doleva, doprava, prostě jakkoliv. A ta fréska může být malinký nástroj, v podstatě jak zubní vrtačka, že jo, v podstatě zubní vrtačka je taková fréska s frézou malou, že jo, prostě když tomu říkáme vrtačka, tak prostě do zubu vám nevrtají díru, ale spíš tam dělají nějaký tvar, že jo, pryč, takže takto. A říkám, stroje se jmenují frézky. Tak, a v zásadě rozlišujeme dva typy frézek, tady zase máme trošku historiku, jo, kde jsem našel obrázky, tak tam jsem bral, takže tady vidíme, že máme tu frézku, který má pohon takto, to znamená, tady dole někde bude elektromotor, přes nějaký pohon řemeny je poháněn tady tenhle hřídel, na které je umístěn ten žlutý nástroj, ta fréza, kdežto tady máme vertikální, která vlastně určitě se pohony někde tady a tady je tady vlastně to rameno a ten,
ten nástroj je svislý, to znamená, rotuje jak nějaký smeták v robotickém vysavači, když bych to přirovnal. Jo? To znamená, tady máme tu rotaci kolem svislé osy, kdežto tady máme kolem vodorovné osy to, rotaci toho nástroje. Ale, a vidíte, že vlastně ty dva stoly můžou hýbat se doleva, doprava, dozadu, dopředu prostě a vidíte, že celý ten stůl může jezdit nahoru, dolů, to znamená tři souřadnice, kartéské souřadnice. Tady právě si najednou uvědomíte tu potřebu té deskriptivní geometrie, protože vlastně vy tady si malujete nějaké konstrukce s koleními, z matematiky, jo, prostě a tak dále. A to je právě pochopení právě tady těch pohybů a toho, jak vlastně těmi třemi pohyby plus tou rotací dokážete něco obrobit. Jo? Prostě podle mě k tomu to je jeden z důvodů prostě pro vás možná nepříliš záživného předmětu deskriptivní geometrie, nebo tak, jak se to dneska jmenuje. Tak, takže tady máte k těm číslům i názvy přesné, to znamená základna, stojan, konzola, rameno, příčný stůl, podélný stůl, vřeteno, samozřejmě, takže tady a nějaké ovládání, jo? Samozřejmě u soustruhu největší nebezpečí bylo nechat utahovací klíč ve sklíčidle, jo, kdežto u frézky prostě je to relativně rychle rotující díl, to znamená zachycení nějakého rukávu nebo něčeho a neštěstí je hotovo, takže je to relativně nebezpečný nástroj. Pamatuju si na svého učitele nebo mistra sdílen z průmyslovky, který ukazoval, jo, že prostě fréza to je dravec, jo, prostě jo, chyběly mu ti dva prsty na ruce, takže jako i zkušený mistr se utne. Takže opravdu na to je potřeba vždycky pamatovat, na tu bezpečnost a v současné době, když půjdete kamkoliv na exkurzi do výroby, tak vlastně uvidíte, že většinu toho je silně krytováno, prostě dneska už takhle většinou v jakékoliv výrobě prostě takhle otevřené stroje neuvidíte, ty uvidíte tady někde v laboratořích nebo v našich dílnách, jo, kde se na tom dělá nějaká kusovka prostě. Takže tady máte ten druhý typ, jo, takže vlastně vidíte, já jsem nazbíral víc obrázků, tady jsem to dal vedle sebe a tady to máte za sebou z popisy, takže každý, kdo se nad tím chce zamyslet, případně by o tom třeba chtěl psát tu semestrální práci, tak má nějaký výchozí bod, co hledat. Tak a tady máme zase popisy všeho, co se, jak celé té frézky, zase vždycky. Hlavní část je ten vřeteník, v tom je to vřeteno a pak tady na konci máme ten obráběcí nástroj. Tady vlastně u této už v podstatě skoro nevidíte, kde to obrábí. Jo, prostě. No a v zásadě podstatná věc je ta deska, nebo dá se říct, jo, prostě to lože, anebo ten přesnější název, ten stůl, do kterého se upíná ten obrobek, protože samozřejmě, pokud chci něco přesně obrábět na fréskou pomocí frézy, tak musí mít perfektně uchycený ten obrobek ve správné poloze, to znamená většinou je tam nějaká tady pro tu kusovou věc, nějaká to rybinové uložení, případně nějaké svěráky a tak dále. To znamená, zase je to o uchycení. Rozhodně toto samozřejmě není pro hromadnou výrobu. Bavíme se o nějaké toto, co tady si zatím popisujeme, jsou stroje pro kusovou výrobu a stroje, které se stále vyrábí, jo, aby někdo neměl představu, že vlastně už tady tyto stroje se nevyrábí, protože pořád opravdu, když tady potřebuju
vyrobit nějakou věc na uchycení spalovacího motoru, na zkušebnu, jo, nebo nějaký držák prostě pro měření, tak prostě to potřebuji mít tady tyto univerzální základní obráběcí stroje, jako je soustruh, fréska a další, které si tady ukážeme. Jo? V zásadě u těch frézek tady máte popsány vlastně ty základní pohyby toho stolu, protože u toho vřetena jsme si řekli, buď je takto, nebo je takto. Tam mám dvě možnosti, ale podívejme se, samozřejmě další možnost je mít nějaké portály, to znamená pro větší zase, pokud jo, dobré si uvědomit, že například obrobení nějakého bloku motoru, jo, prostě, nebo zase nějakých těch dílů v letectví, jo, například pro stíhačky nebo proudové stroje, vrtulníky, prostě jsou to poměrně komplikované obrobky, například obrobek toho rotoru vrtulníku, prostě to je opravdu sofistikovaný, vysoce přesný obrobek, ale přitom má velké rozměry, jo, prostě. Tak, ale zmíníme tady takovou zajímavost moderní, že v podstatě, která jako, dalo by se říct, že to je vlastně 3D tisk mého mládí, že jo, prostě dneska, pokud chci něco udělat, tak dost často se přepnu na technologii 3D tisku, to znamená, vytisknu si jak z plastu nebo i z kovu prakticky dneska cokoliv, ale má to pořád své nějaké limity, kdežto tady je varianta prostě, že pokud jsem chtěl fréskou vyrobit relativně přesnou nějakou tvarově složitou věc, například model automobilu, jedna ku dvěma, nebo v jiném měřítku, kterou bych třeba chtěl to auto otestovat v aerodynamickém tunelu, takže potřebuji udělat velice přesný tvar v tom měřítku, abych to mohl dát do tunelu a ověřit, tak nejjednodušší cestou je prostě udělat z nějakého, řekněme, dřeva nebo z něčeho, co se dá lehce rukou obrábět, plastu, prostě mustr a přes sondu vlastně přenáším pohyby na tu frézku a ten přesný tvar obrobím z nějakého kovu nebo a pak třeba na ten kov můžu dát, mě to může sloužit jako forma třeba pro lisování nějakých výrobků plastových nebo kovových a tak dále. Prostě nápady různé prostě. Takže každopádně je to taková vlastně, dá se říct, kusová výroba relativně složitých tvarových součástek, jo, prostě pomocí kopírovací frézky. Já jenom říkám, že je to v podstatě, připomíná mi to, že dneska bych to asi trošku nahradil 3D tiskem, ale tam třeba dělat 3D tiskem formu na lisování, asi to ještě není tak zvládnuté, jo? To znamená, tady asi to frézování je přece jenom lepší. Tak, takže tady zase vidíte, že samozřejmě jako ty konstrukce opravdu těch frézek můžou být rozdílné, to znamená, já můžu mít nějaké výsuvné vřeteno prostě a říkám, jako těch, jako prostě freska jako dneska je poměrně univerzální nástroj, který stroj, s kterým jde vyrobit prakticky cokoliv. Tak, tady mám vlastně zase nějaký soustružnický automat, 4-ose vertikální frézovací centrum, to znamená zase něco složitého a dostáváme se k 6-osím frézovacím centrum. No, to znamená, vidíte, že prostě od toho jednoduchého stroje je čím dál víc přidáváno vlastně schopností, co to umí dělat a je to přidáváním těch různých os, pod kterými to umí
prostě pracovat. Takže 4, 4, tady mě chybí 5 ose, když si dáte do Google, najdete i 5 ose, jako tak. Takže zase vlastně vidíte, co, jo, vidíte, že máme tady posuv X, Z, zvedat, ten stůl se může rotovat, tady to může jezdit nahoru, dolů, takže tady mám ten Y, jo, prostě, takže varianty různé těch posuvů. No a u těch menších strojů, ale platí to i u těch větších, dneska samozřejmě je snaha to maximálně krytovat. O bezpečnosti už jsem mluvil a samozřejmě vrátím se zpátky v zásadě při obrábění, jak těmi soustroji, tak těmi freskami. Je potřeba pamatovat, že vlastně většinou se tam používají nějaké chlazení a podpora toho obrábění nějakou kapalinou řeznou, to znamená, samozřejmě může to být olej, může to být emulze, může to být i voda a tak dále, ale každopádně ten odstřik prostě opět je potřeba mu zamezit, že jo? To znamená to zakrytování a snaha prostě jímání té řezné kapaliny zase zpátky, čištění a opakované použití, stejně tak jako zachycení těch třísek, aby to tam někde nelítalo, že jo? A tak dále. To znamená celkově prostě je potřeba to řešit u těch výrob komplexně. Tak. Pojedeme zase dál. No a dostáváme se k takové fajnovosti, jo, prostě, a to jsou samozřejmě nástrojářské fresky, prostě to je takový high-tech, prostě, když něco potřebujete opravdu každou chvíli vyrábět něco jiného, vysoce přesně, dneska právě, řekněme, ta zbrojní výroba a tak dále, jo, prostě různé ty nástroje třeba pro výrobu těch hlavní a tak dále, výroba měřidel, zase pokud mám nějaký ty předchozí frézky více ose, potřebuji ten obrobek zkontrolovat, že má ty rozměry, tak potřebuji udělat nějaké jednoučilová měřidla, jo, prostě, která mi ověří, že to, co jsem vyrobil, je v pořádku, takže na to všechno slouží tady nástrojářské frézky, kterou tady vidíte jako moderní, aktuálně vyráběnou mašinku, kterou určitě by člověk chtěl mít doma v garáži, aby si tak mohl po večerech něco frézovat a vyrábět, že jo, prostě je to určitě pěkná hračka, ale za hodně peněz, jako jo, takže určitě zajímavá věc a jako vždycky vzpomínám na to, že strýc byl nástrojařem ve slováckých strojírnách, jako jo, prostě tak právě dělal tady na té frézce prostě věci právě pro tu zbrojní výrobu, jo. Tak, vrtačku každý zná, že jo, prostě jako bez ruční vrtačky se doma v domácnosti neobejdeme, ale tady se nebavíme o ručních vrtačkách, ale v zásadě o vrtačkách z pevných, to znamená, a na rozdíl té frézky nástroj je schopen pouze se točit a spouštět dolů, anebo naopak samozřejmě může jít i stůl nahoru, ale většinou teda v tom u vrtačky nejčastěji jede dolů to vřeteno. Takže klasická vrtačka, jo, to znamená, nemůžeme tam mít boční posuv, prostě, takže tím se to liší od frézky. A samozřejmě standardně vrtačka vrtá svisle, jo, prostě vyrábím díry, jo, protože v dečem je potřeba díra pro šrouby a tak dále. Samozřejmě dají se pomocí vrtačky řezat závity, když tam vyměním nástroj za vrták za nástroj na výrobu závitů, jo, prostě, a výkon samozřejmě může být velký, odpovídající otvorům. Samozřejmě v okamžiku, když je ten otvor moc velký, tak už to spíše vede na ten karuselový
soustruh, jo, prostě. Tak. Takže zase od nějaké domácí tady, nebo něco, ne domácí, něco jako do autoservisu, prostě, jo, samozřejmě, jo, nebo do dílny určitě, v každé dobré dílně, prostě vrtačka, je to z těch obráběcích strojů asi nejlevnější zařízení, takže v zásadě se najde všude, ale vidíte, že samozřejmě i ta vrtačka může být různě kombinovaná. Každopádně platí to, že toto není, kdyby to byla fréska, tak by to mohlo jezdit doprava dohoru při tom obrábění, když to tady vlastně při obrábění to musí stát, že jo, prostě jinak je to vrtačka, že jo. Tak, no a dostáváme se k pojmu vyvrtávačka. Vyvrtávačka, jo, tady se omlouvám, tady jsem to nějak ještě špatně sformátoval, musím se k tomu vrátit, ale každopádně zvětšit písmo, že jo, prostě, aby to bylo čitelné, takže univerzální stroj pro přesné vyvrtávání předlitých, předvrtaných otvorů, dá se na tom i frézovat, vrtat, obrábění nerotačních dílů, srovnávání čelních ploch, řezání závitu. Takže vidíte, že ta vyvrtávačka je taková trošku fréska. Jo? Prostě někdy poznat, co je vyvrtávačka, co je fréska, je to v zásadě, ale vyvrtávačky většinou, já si teda představuju, že dostanu ten blok třeba té převodovky odlitý z toho hliníku, jak jsme si minule vykládali, a vyvrtávačkou je úkolem prostě udělat ty souose, plochy, do kterých přijdou osadit ložiska pro ty hřídele a tady tyto věci, to znamená, většinou jde o to řešit poměrně dlouhé souose, otvory, to znamená prostě opravdu nějaké ty ve skříních převodovek. Zejména vidíte, že vlastně obráběcí stroje by bez obráběcích strojů nemohly vzniknout, že jo? Protože je to taková vlastně výroba toho téhož, to znamená. Ale říkám, vidíte, že tady je napsáno, že se tím dá dělat prakticky cokoliv. Jo? Takže dneska v podstatě, pokud beru jako nějaký univerzální stroj, tak v podstatě rozdíl mezi fréskou, nějakou třeba nástrojářskou nebo tou vyvrtávačkou je prakticky jenom v tom, jak to ten člověk, který to konstruoval, nazve, nebo výrobce teda. Jo? Vidíte samozřejmě, jak velké jsou ty vrtané otvory. Jo, prostě vidíte, že tady nejvíc je tady uvedeno do 300 mm, což už i na hlaveň kanónu je docela dost. Jako. Tak. Tak. Tak a tady zase vidíte, že v zásadě podobně jak u té fresky, vlastně to vřeteno s nástrojem se může pohybovat, ale tady vidíte, že vlastně se pohybuje možná i dvou ose a k tomu třeba tří ose nebo prostě ten stůl, takže dokáže se udělat poměrně pěkné věci. Jo? Řekl bych, že toho, koho to zajímá, tak nejlepší cestou je, až bude zase normální situace, vyrazit prostě třeba na brněnský strojírenský veletrh, kde vlastně ty výrobci dost často ty stroje ukazují v praxi, že dá se na to podívat při té výrobě, protože opravdu každý ten stroj má nějaké svoje, jo, prostě, nebo pokud jste třeba se zapojíte tady do týmu Formule Student, tak samozřejmě v jejich dílnách prostě nějaké ty obráběcí základní stroje jsou, nebo případně k tomu využívají právě spolupráci s firmami nebo průmyslovkami prostě tady z Brna. A jo, berme, že zrovna třeba pro tu vyvrtávačku, jo, prostě otázka jako nábojů, kol vlastně a celého prostě tady těch věcí kolem
prostě uložení kol třeba u toho závodního auta, jsou to poměrně komplikované obrobky, kde by se ty vyvrtávačky tohoto typu hodily. Takže tady už vidíte takový systém, že vlastně ta vyvrtávačka, tak jak se dneska asi nabízí, tak už je taková stavebnice, kdy vy jako zákazník vlastně podle toho, co budete vyrábět, to znamená například tu skříň té automatické převodovky, tak prostě na základě těchto požadavků se s tím výrobcem těch obráběcích strojů dohodnete a on vám z té své stavebnice vlastně sestaví, řekněme, částečně modifikovatelný stroj, ale s jistými parametry a omezeními, které vlastně potřebujete pro tu danou výrobu. Jo, to znamená opravdu dost často se dneska ty stroje takto, že to není jako hotová věc, ale že na základě toho, co potřebujete, tak se to modifikuje, protože vidíte, že vlastně je to nějaká stavebnice, která se dá se skládat. Jo? A to je právě ta výhoda jako těch vyvrtávaček, že prostě od začátku byly takhle koncipovány prostě jako nějaké Lego. Tak, tady něco staršího, jo, zase prostě obrázek z názvy, jo, a zase čím víc os, tím víc lepší mašinka, že jo, prostě, takže máte tady červeně vyznačeno, jo. Jo, opravdu prostě je to, být konstruktérem obráběcích strojů je taková opravdová, řekněme, ta strojařina vyžadující tu 3D představivost, jo, prostě, a s orientací a znalostí statiky, dynamiky, pevnosti, pružnosti, protože všechno toto se tam projeví na té přesnosti potom toho výrobku. Tak, brusky. Jo, to je vlastně další nástroj, který většinou každé dílně je nějaká ta ruční bruska, zase s tím horizontálním pohybem, to znamená většinou s tím kotoučem rotujícím, tak jak tady ho vidíme, že prostě, ale na rozdíl od těch předchozích obráběcích strojů je zde nástroj, který nemá vlastně žádné jakoby břity pevně definované, ale je z nějakého materiálu keramického, slepeného, dalo by se říct, že jo, existují nějaké ty dva základní typy, co si pamatuju ještě ze svých dob studií z průmyslovky, že jo, ale dneska jo, to prostě ty brusné kotouče jsou z různých materiálů, včetně nějakých umělých diamantů a všeho možného. Každopádně ten brusný kotouč při tom obrábění nebo to se opotřebovává a to znamená, má nějakou limitovanou životnost, jasné ubrusky, vysoké otáčky, čehož plyne například nutnost perfektního vyvážení toho brusného kotouče, že jo, prostě. A jak prostě člověk doma prostě ví, že prostě pokud má člověk doma brusku nebo flexu, tak prostě mu nic neodolá, že jo, prostě, takže to je takový univerzální nástroj strojaře, prostě, když to nejde povolit, tak to uříznu flexou, takže jistě víte, o jakých otáčkách, jak to se bavíme a o tom, že je to potřeba opravdu mít vyvážené, protože když se ten kotouč rozlítne, tak to není určitě bezpečná záležitost. No ale zase z hlediska toho, co my se tady bavíme, tak se bavíme o nějakých takovýchto profi strojích a zase vidíte, že ten brusný kotouč může, teda rozhodně rotuje, ne? A případně může vykonávat nějaké další pohyby, ale většinu těch pohybů teda zase dělá ten stůl, většinou to jezdí tam a zpátky, že jo, prostě jde o finální výrobu, vlastně finální úpravu povrchu, jo, prostě, takže samozřejmě ten kotouč ve fresce
může být nahrazen něčím jemnějším, nějakým filcem, může to i leštit a tak dále. Jo, prostě. Zase samozřejmě speciální brusky jsou, kdy se brousí rotační díly, to znamená řídele a podobně, to znamená, pak se bavíme o těch rotových, a speciální samozřejmě jsou ty, co obrábí otvory, to znamená na díry. Nejčastěji samozřejmě taková ta běžná freska, ta bruska, kterou tady snad ani nemám, prostě ta ruční, prostě kdy vlastně vy kotouč jenom rotuje a všechny ostatní pohyby s tím, co se brousí, máte vy v rukách, tak to o tom se tady nebavíme. Takže tady máme rotovou, to znamená to, co brousím, je nějaký rotující hřídel tady uchopený, tady je brusný kotouč, který přijíždí tak a tak, může případně jezdit tak a tak, anebo jezdí ten support. A tady máme tu rovinou klasickou, tak jak jste viděli na tom předchozím obrázku. Tak, takže další obrázek, další schéma. Zase u těch brusek, když to porovnáme s freskou, tak vlastně to množství odebíraného materiálu je relativně malé, takže vlastně ten stroj nemusí být tak robustní, ale na druhé straně většinou je to o finální úpravě, to znamená dosažených přesných rozměrů, takže naopak musí být vyšší, daleko větší přesnost. Jo? Takže to je potřeba si uvědomit, čemu co je určeno. Tak, no a já jsem tady zase vybral něco zajímavého, aby jsme si nezůstali, jako, že u těch dokončovacích operací, ono jich je, kromě broušení, jsou i další. A jedna z takových zajímavých operací je honování. Jo, to znamená, je to operace, která je v podstatě broušení, ale poměrně nízkou rychlostí, že jo, prostě. Jo, to znamená, vlastně tady máte tu honovací hlavu, do které se buď zasazují nějaké kartáčky, které prostě jakoby něco brousí, protože vidíte, že jsou, že tam mají křemíkové krystalky, případně jsou tam brusné kameny a specialitou právě na to honování jsou válce spalovacích motorů, ale můžou to být i válce hydrauliky a podobně. Jo? To znamená, já samozřejmě dávám to, čemu rozumím, tak to jsou ty spalovací motory. A vidíte, že vlastně je to taková operace, která vlastně finišuje vlastně ten otvor po nějakém obrábění, nějakou nejčastěji, asi bych teda u těch vložek válců očekával, nebo u těch válců očekával nějakou vyvrtávačku právě a finální úprava se nedá dělat broušením, prostě nějakou bruskou takhle rotujícím, ale dělá se přesně tady tím honováním. A výhoda toho honování, to je zase věc, to souvisí s tím broušením, vy vlastně úpravou toho povrchu zároveň pomáháte tomu, jak se tam bude provádět to mazání. To znamená právě ten tvar toho pohybu tam zanechá nějaké vrypy do toho povrchu, které pomáhají potom tomu záběhu vlastně toho pístu v tom válci prostě. Jo? To znamená opravdu dneska stejně tak, jako když prostě brousím ten povrch, tak už dneska se jde do těch detailů, že vlastně ty stopy toho brusného nástroje mi zároveň pomáhají vlastně k tomu mazání, ale hlavně tomu záběhu, kdy vlastně ten stroj se vlastně uvádí do provozu a musí si ty dvě plochy navzájem, které po sobě kloužou, třeba přizpůsobit. Jo, takže to jenom, aby jsme si uvědomili, že třeba honování je v podstatě broušení, ale zapomala, dalo by se říct. Jo, ten nástroj se pohybuje poměrně, ta honovací hlava poměrně pomalu. Tak, trošku historie, já si myslím, že skoro vlastně
tyto stroje, nevím, jestli se ve velkém ještě dneska vyrábí, ale zase si říkám, že strojař by měl aspoň vědět, že existují, jak se jmenujou, aby si pod pojmem obrážečka nemyslel, že je to slečna, která chodí večer po hospodách, jako jo, prostě nebo podobně. Takže tady vlastně vidíte, že dá se říct, že tam stojan, který drží pevně nůž, dalo by se říct něco jako soustružnický, ale samozřejmě ten nůž je pro, a posuv vykonává vlastně ten stůl a vlastně jedná se o, dá se říct, o jako přímočarý obráběcí pohyb. Jo? Je to vlastně dost podobné tomu soustružení, ale nerotačnímu, dalo by se říct. Jo? Nebo já nevím, jak to přiblížit. No prostě ten stůl vykonává pravidelný pohyb, který vlastně vede, anebo případně ten pohyb vykonává to rameno. Jo? To znamená typicky u té obrážečky, já jsem možná tady trošku zmátl, většinou to bude to rameno s těmi nástroji, typický tvar, který se tím obrábí, může být drážkovaná řídel nebo drážka na pero, prostě pojistné vlastně v řídeli prostě a podobně. To znamená něco takového, jako i když asi byste to dneska udělali spíš fréskou, tak obrážečka nebo je asi to. No a to, o čem jsem mluvil, kdy vlastně se pohybuje ten stůl, jo, takže to se teda ještě omlouvám, si to trochu zaměnil, je hoblovka. To znamená, u hoblovky mám přichycený, obráběný třeba desku a mám tady stroj a jezdí ten stůl tam a zpátky a odřezává jakoby třísku, kdežto u té obražečky stůl stojí a pohybuje se ten nástroj. Ale vždycky jenom lineárně, to znamená, dá se říct, že obražečka i hoblovka jsou lineární nástroje nebo stroje, které dokáží vlastně tak, jak dá se, jo, prostě pilka, no, pilkou bych to nenazýval, no prostě drážkovaný hřídel, drážka na pero, různé právě třeba ty, jak tady vidíte v tom, ty rybiny vlastně v těch stolech prostě, jo. Hoblovka naopak zase nějaké velké rovné plochy prostě na obrobení prostě. Dost často, když půjdete tady k nám do dílen, nebo někde ve výrobě, tak vidíte základové desky, prostě, na kterých jsou buď uloženy ty obráběcí stroje, ale dost často právě třeba různé zkušební motorů nebo nějaké shakery na třepání. A tyhle desky jsou obrovské, vlastně, nebo obrovské, je to třeba deska, která má 2x4 metry rovna a musí mít ideální rovinu, takže to je zrovna výrobek, který se dá na té hoblovce udělat. Je to lepší než na té frézce, která se musí rotovat a díky tomu, že vlastně se točí a je tam velký přesun toho vlastního obrobku, tak ta přesnost může být nižší. Takže je oblovky. Co tady mám dál? Další hoblovku. Jo, prostě, samozřejmě ta hoblovka může být se dvěma stojany nebo s jedním, že jo? To tady máte se dvěma, což je asi lepší, tady máte s jedním. Tak a tady vlastně se vrátíme úplně na začátek, jak jsem říkal, vlastně tam byl nějaký příklad toho, jak vypadá aktuální obrávěcí stroj, to znamená, vidíte, že tady vlastně přes nějakou přepravní technologii už na nějaké paletce v podstatě k něčemu pevně přichycenému přijede ten výrobek,
Tady máme ten vlastní stojan toho obráběcího stroje, který vlastně vidíme vřeteno, která vykonává ten rotační pohyb, může se pohybovat nahoru dolů, tady se může pohybovat tak a tak, tady se může pohybovat tak a tak, ten stůl se může natáčet, že to je ten pohyb B, a případně tady mám ještě nějaký další obráběcí nástroj, který třeba dokáže dodělat nějakou tu drážku na pero a podobně. Případně tady mám nějaký, což v tomto, nebo tady mám nějak, v dalším případě tady může být nějaký dopravník nástrojů, který automaticky v tom vřetenu dokážu měnit. To znamená, mám dneska stroj, který vlastně automaticky pro obrobení jednoho výrobku potřebuje 3-4 různé nástroje, které si během toho obrábění vezme ze zásobníku a vymění. Jo? Takže prostě opravdu ta komplexnost těch strojů může být veliká. Tak, jo, jak jsem říkal, tak vlastně já, když něco chci vyrábět, například stříkovací čerpadlo pro naftové motory rotační, řekněme tady v Boši, v Jihlavě, nebo nějaký hydraulický rozvaděč a tak dále, prostě ve větších sériích, tak vlastně já musím promyslet, co chci dělat. Vidíte, že třeba tam budu potřebovat obrobit více otvorů, prostě pro třeba ty, pro připojení té hydraulické kapaliny, vyřezat do nich závity a tak dále. Takže já vlastně si objednám od toho dodavatele toho výrobního stroje vlastně to, co to má dělat, a on z komponent, který má v nabídce, vlastně ten stroj sestaví. A ten stroj bude umět dělat to, co chcete, s nějakou mírou pružnosti. To znamená například, když třeba to čerpadlo o trochu zvětšíte, nebo tam se rozhodnete udělat o jeden otvor navíc, tak se to většinou dá nějak zmodifikovat. Jo? Samozřejmě jsou stroje, které jsou hodně napevno, například třeba právě ty stroje na obrábění bloků spalovacích motorů, jo, včetně toho, že se tam musí vyvrtat ten hlavní olejový kanál a další věci. Takže to stojí docela dost peněz a je dobré si uvědomit, že vlastně vy, když navrhujete ten spalovací motor a třeba ten blok, tak vlastně musíte přemýšlet s tím, jak se to bude dát obrábět. Proto, a i když budete dělat něco jiného, tak byste o těch obráběcích strojích vždycky měli přemýšlet a vždycky přemýšlet nad tím, jak to, co nakreslíte, se dá vyrobit. Jo? Protože nakreslit v inventoru nebo v AutoCADu umím cokoliv. Jo? Ale prostě je potřeba vždy to nakreslit tak, aby to šlo vyrobit. A když už to jde vyrobit, tak aby to šlo smontovat. Jo? A pak, když už jste do této stádia se dostanete, tak je dobré si uvědomit, že se to má vyrobit levně a smontovat jednoduše, že jo, prostě. To znamená, na to vždycky je potřeba pamatovat. A vy, když teda něco takhle v tom návrhu primárním navrhnete špatně, na to se navrhne celá ta, ten stroj, který to obrábí nebo montuje a podobně, a pak se zjistí, že je to špatně, tak ty náklady jsou obrovské. To znamená, vlastně já musím přestavit ten stroj na to obrábění, jo, prostě a tak dále. To znamená, já jsem třeba znám historku, že právě na bloku motoru u Škodovky se udělala jedna konstrukční chyba a s touto konstrukční chybou prostě se ten blok motoru musel první dva roky vyrábět, protože nikdo nebyl ochoten investovat do úpravy té výrobní linky prostě, takže přestože prostě se to špatně tam jedno ložisko mazalo, tak prostě hold to tak zůstalo, než prostě se aspoň zaplatila nějaká ta úvodní série a mohlo se reinvestovat a výměnat na tom obráběcím stroji nějakého dílu, který právě řešil vrtání nějakého otvoru.
Takže to jenom pro tady k těm jednoučilovým strojům. A tady vidíte zase nějakou stavebnici. Jo, prostě, jak jsem říkal, svět směřuje k té univerzálnosti. To znamená mít nějakou stavebnici, která univerzálnost myšleno na úrovni toho návrhu, toho stroje, ale potom, až si to seskládám z toho lega a nechám si to dodat, tak už to relativně tak moc univerzální není. Ale zase na druhé straně, pokud ten výrobce nezanikne a udržuje tu řadu ve výrobě, tak si potom můžete dokoupit třeba další nějaký stojan, další vřeteno, jo, a podobně prostě a rozšířící schopnosti toho stroje. Jako. Což jako zase další zmínka, prostě při rozhodování, co si pořídit za stroj, je prostě historie toho výrobce těch obráběcích strojů, protože vy potřebujete mít zajištěno opravitelnost, právě náhradní díly, potřebujete mít možnost třeba právě, když po 5 letech se rozhodnete, že začnete dělat jiné vstřikovací čerpadlo, že vám tam dodají třeba nějaké další vřetena, která vám umožní vyrábět nebo obrábět jinou skříň toho čerpadla. Tak, no a dostáváme se od obráběcích strojů k další části, a to k robotům. Samozřejmě robot, historii slova robot, to tady si vysvětlovat nebudeme, to jistě každý ví, ale v zásadě je to technický systém schopný napodobovat a nahrazovat mechanické a intelektuální funkce člověka. Jo, takže s těmi intelektuálními funkcemi člověka bych tady u těch strojařských robotů to jako opustil, protože v podstatě jde o to zejména uchopit něco, předat to právě do toho obráběcího stroje, pomoct třeba s tím ukotvením, nebo řešení nějakého svařování, vydávání nějakých dílů z nějakého bucharu, lisu, jo, prostě vlastně to znamená zejména jde o to odstranit fyzickou práci člověka, kterou by třeba i člověk nezvládl, protože nemá sílu, aby nějaký velkou součástku přemístěval. A na druhé straně v podstatě jeho náhrada, že jo, prostě. A zase tady takový klasický robot, jak vidíte tady na tom obrázku, vlastně dokáže vlastně být, je pružný, to znamená vlastně vy tady tento typ robota můžete nasadit kamkoliv. Samozřejmě jsou různé robotické, dá se říct, ruky nebo podavače, ramena, portály, které umí dělat jenom jednu, dvě věci, to znamená, jsou úzce zase svázány s tím obráběcím strojem, kdežto tady tenhle klasický robot vlastně opravdu, dá se říct, dokáže nahradit člověka nebo tu jeho ruku v jakékoliv rozumné činnosti prostě a tak dále. To znamená, záleží zase na tom, jestli potřebuju flexibilního robota, který opravdu umí cokoliv, anebo na té obráběcí lince, jak si ukážeme za chvíli, prostě dělat nějakou jednoučilovou záležitost. Jako, jo? Samozřejmě podstatné je, že vždycky záleží to, co vlastně má na konci vlastně jakoby tu technologickou hlavici, to znamená, jestli se jedná o nějakou technologickou operaci, vrtání, svařování, anebo je to stříhání a tak dále, anebo je to, což nejčastěji bývá, to stříkání a svařování. Myslím si, že vyloženě, že by se dávalo robotům do ruky vrtačka a vrtali by, tak to není úplně asi tak běžné, ale říkám, nejsem zase úplný expert na všechno, ale v automobilovém průmyslu to tak většinou je. A samozřejmě kromě těch technologických věcí, tak jde o ty uchopy, to znamená o tu manipulaci s nějakým břemenem, zejména pro tu finální
montáž prostě něčeho. Tak, tady vidíte právě, že to už jsou vlastně ty roboty trošku jednoduššího typu. Tady takové ty právě, toto jsou ten typ, který je vhodný právě pro ty obráběcí centra, vyvrtávačky a tak dále. To znamená vlastně většinou nějaké relativně zase translační pohyby. Jo, samozřejmě zase je to levnější a i jednodušeji se to programuje, dokáže to člověk jako zvládnout, prostě to promyslet, protože naprogramovat prostě toho robota z předchozí obrázek už přece jenom vyžaduje zase jiné schopnosti. Jako, jo? Tak. No, samozřejmě v okamžiku prostě některé činnosti jenom pomocí té translace nedokážu, takže potom samozřejmě přidávám ty rotační vazby, jo, prostě, a nebo tady se dostávám už do toho univerzálního, jo. Takže tady to světlé, jakoby to průhledné, co tam vidíte, tak to je vlastně ten obsluhovaný prostor, co ten robot zvládne. To znamená, to tady vlastně podle toho se rozhodnu, do čeho půjdu, prostě, protože samozřejmě, pokud mám jasno, že potřebuji jenom něco odtuď tam, tak vystačím prostě s něčím jednoduchým, jako je třeba to Bčko, ale v okamžiku, když se při tom pohybu musím vyhnout něčemu dalšímu, prostě třeba na tom obráběcím centru a podobně, nebo šplíchat karoserii automobilu, tak potřebuju prostě mít mnohem větší volnost. No a právě jako poměrně rozšířený způsob té sériové výrobě, který dá se říct, že jsou to roboti, ale ne tak úplně jako roboti, že jo, jsou to spíš nějaké jako portálový systém. Jo? To znamená vlastně tady typický vlastně výrobní systém právě využívající ty obráběcí stroje takový, že vlastně jede nějaká linka, nějaký pás, ve kterém buď jedou nějaké jednotlivé díly nebo takhle krabice a od toho mám nějaký portálový zakladač, který to prostě z té linky vezme, zaveze to do toho obráběcího stroje, centra, tam se udělají patřičné operace, z centra se to vyndá, například se to posune vedle, což tady není, do nějakého měřicího zařízení, kde se změří a zkontroluje, že je to obrobeno správně, a šoupne se to zpátky na tu výrobní, na tu linku a jede to k další mašině, která dělá operaci. Výhoda tady toho řešení s těmi portály je, že třeba když budu vyrábět, řekněme, zase nějaké součástky a zjistím, že najednou ta linka nestíhá, no tak já vlastně vezmu tuto mašinu ještě jednu, postavím ji tady vedle, portál prodloužím, no a on to vezme odtud, dá to do první mašiny a když je obsazená, tak to dá do druhé mašiny vlastně a zvýším výkon na dvojnásobek. Jo, prostě. To znamená, vlastně já takto díky těm portálům můžu, uvědomte si, že třeba mám operaci, která trvá 30 vteřin a pak mám na dalším obráběcím stroji třeba operaci, která trvá 60 vteřin, no tak vlastně ta linka nepojede plynule, protože vlastně ta první mašina bude vyrábět rychleji, ale pak se to zastaví na té další mašině. Takže těch mašin, které dělají 60 vteřin, dám dvě a v tom okamžiku vlastně mám plynulou linku. Že jo, prostě. Tak. No a samozřejmě tady vlastně vidíte, jak se to zase popisuje, výrobní systém prvního, druhého, třetího řádu. Jo, prostě to znamená zase z pohledu té automatizace. Tak, tady právě vidíte to, co jsem popisoval. To znamená, máte nějaký výrobní systém, který vyrábí a tady je vlastně ten pás, kdy vlastně ty výrobky takhle tady jezdí a ty jednotlivé stroje, které každý většinou dělá jinou operaci, jo, prostě, jo, tak vlastně si to odebírají a tady buď třeba je ještě nějaká
nějaké to měření, kontrola, nebo tady jo, prostě stojí a tady třeba na konci stojí člověk, který to strká už do krabic a odváží pryč a podobně, jako jo, prostě, jo, to znamená, tak to vlastně vypadá nějaká výrobní linka, výrobní systém, vycházející z těch obráběcích strojů dnešní generace. Tak, tady to vidíte samozřejmě ještě ve větším, to znamená samozřejmě ty jednotlivé stroje můžou být poměrně, dělat mnohem víc operací, jo, prostě seřazených. Pak tady mám nějaké jednoučelové záležitosti nebo nějaké proměřování nebo kombinace stroj-člověk, to znamená například nějaké začištění hrany nebo například označení toho výrobku, prostě jo, je tam nasazená lidská ruka, prostě kombinuje se to různě. Tak, no a já jsem na začátku, musím hlídat trošku čas, abych nepřetáhl, takže vidíte, že já jsem na začátku mluvil o Industry 4.0 a vidíte, že já jsem sice použil prezentaci aktuální, ale je tam napsaný zítra, takže o tom 4.0, totiž průmyslu 4.0 všichni mluví, ale ještě ho nikdo neviděl, jo, to znamená všichni jo, to samozřejmě je potřeba tak brát, že je to taková relativně marketingové označení, ale vy, až půjdete určitě do praxe, tak už to zažijete, jako jo, to znamená opravdu je teď taková doba té změny. A když se teda podíváme, protože vlastně o těch věcech jsme mluvili, že? Já o parním stroji a vlastně o průmyslu 1.0 jsem vlastně mluvil u těch pohonů, že ten parní stroj vlastně zahájil tu strojařinu, že jo, prostě. No? Pak přišla automotiv, že jo, sériová výroba, Henry Ford začal sekat ty Fordy T-čka, jo, prostě se svým heslem můžete si vybrat auto jakékoliv barvy, pokud bude černé, že jo, prostě vyrábět jedno auto stejné barvy, jednoduché ve velkých sériích, prostě. No a pak přišel Industry 4.0, což už vede k té robotizaci a k větší elektronizaci NC stroje a tak dále, no prostě to, co jsem vám dneska tady částečně už vykládal. Jo, to znamená, to je aktuální stav prostě a každý se může rozhodnout, jestli si pořídí soustružníka a soustruh, anebo si pořídí NC soustruh a programátora, jo, prostě, ale v zásadě obojí má své místo na trhu a funguje to. No a teď se dostáváme do toho Industry 4.0, což není ani soustruh a NC, ani ten robot, to všechno už umíme, to všechno funguje. Prostě teď by to mělo být o tom, že ten robot si přímo povídá s tím soustruhem a prostě dokáže třeba ten program si sám modifikovat na základě toho, že ten soustruh třeba už je, má opotřebovaný nástroj, tak prostě má nějak obrábí díl, tak prostě to řekne tomu robotovi, ten počká a tak dále. No prostě je to o tom, plus posílá třeba ten výrobní systém informace do nějakého toho počítačového systému, ten na základě toho, že zjišťuje, že například při tom měření postupně se zhoršuje, někam se to posouvá, ten rozměr se zmenšuje nebo zvětšuje toho obrobku, tak z toho ten systém vyhodnotí, že asi by bylo dobré vyměnit obráběcí nástroj nebo vyměnit vřeteno prostě a tak dále, naplánovat údržbu. Má informaci o tom, kolik údržbářů bude třeba v noční směně, jestli tu údržbu stehnou. Zahrne i tady tyto věci, že má informaci o tom, kde se kdo vyskytuje, prostě třeba z té údržby. Prostě jo, obrobky nebo ty jednotlivé výrobky na sobě mají nějaké ty QR kódy nebo nějaké NFC čipy, prostě, jo, to znamená podle toho, že přijede obrobek
s nějakým tím čipem, stroj si to přečte a podle toho přehodí svůj program a tak dále. Takže rozhodně každý si pod tím Industry 4.0 představuje úplně něco jiného a hlavně jde o to samozřejmě to prodat, že jo? Takže je to taková i marketingová věc. A přichází tady ta myšlenka z Německa a jako německé firmy i vláda a tak dále to poměrně podporují, takže protože my jsme na ten německý strojírenský průmysl tak nějak hodně napojení, takže bychom neměli zůstat stranou a měli bychom toho využít a investovat tady do těch nových technologií a tady těch nápadů, jak co spružnit v podstatě. Jo? Prostě ono je to taky o informacích. Jo? Představte si, že dneska není problém, když ty stroje všechny mají informace, některé mají kamery a tak dále, ty roboty, tak prostě ty informace ukládat a vizualizovat je třeba vedoucím pracovníkům, takže se můžou dívat na ten aktuální stav, prostě jak ta výroba probíhá, můžou aktuálně se rozhodovat. Jo? A jedno, jestli ta fabrika je v Indii, nebo v Číně, nebo v České republice, protože ta informace je po celém světě, takže ten šéf může prostě na dálku řídit továrnu prostě v Indii. Jo, dneska opravdu jsou, už jsem viděl, třeba tady v Rožnově pod Radoštěm vyrábí základní desky do řídicích jednotek, prostě pro auta a pro některé další věci. Tady to lidi upnou do jednoučilového zkušebního zařízení a to zařízení ovládá Ind v Indii, který sedí prostě, snímá z toho ty data, vyčítá, vyhodnocuje je prostě, protože Ind v Indii je levnější než Čech v Rožnově pod Radoštěm třeba, jo? Jo, takže má to i tady takovéhle zajímavosti, ono se nakonec většinou ukáže, že přece jenom ten Čech v tom Rožnově sice je dražší, ale umí toho víc než ten Ind, takže ale to jsme odbočili od tématu přednášky. Takže chytrá továrna, jo, prostě zvýšení produkty výroby, to všichni známe, zvýšení kvality, o tom není pochyb, protože o to jde prostě, protože jakýkoliv zmetek, co vyrobím se špatnými rozměry, prostě, anebo z rozměry, které potom se ukážou problematické až v tom provozu, to znamená, sejdou se nějaké třeba dva rozměry proti sobě nevhodné v tom výrobku a pak máte poruchu, že jo, na tom autě prostě přestane vám to řadit třeba. Jo, řešení naléhavých problémů co nejkratším čase, to jsem právě říkal z hlediska té údržby, jo, prostě například vlastně ta chytrá továrna ví, kde je údržbář, jestli je v bufetu, anebo je na záchodě, anebo je tamhle opravuje ten stroj a podle toho ho může poslat hned k té poruše v podstatě. Jo? Systémy pro rozhodování, o to jsem mluvil, snižování emisí, je potřeba si uvědomit, že samozřejmě v okamžiku, když tam nebudu mít lidi v té výrobě, tak třeba nemusím řešit tolik odsávání té olejové emulze třeba z těch obráběcích strojů a podobně. Nebo naopak zase můžu to odsávání a tu vzduchotechniku mít cílenou. To znamená, mě všechny stroje nejedou třeba aktuálně, ten je zrovna v poruše nebo je ten, ale podle v staré továrně jela vzduchotechnika furt stejně. Jo, když to v nové továrně, továrna zjistí, který stroj je jak zapnutý a podle toho zapíná větrání v té výrobní hale, jo, prostě, aby fungovalo optimálně. Jako, jo. No a dostáváme se k tomu poslednímu, co jste určitě slyšeli, a to je takzvané virtuální továrna nebo digitální dvojče. Jo. V podstatě myšlenka vychází z toho, že já vlastně mám tu výrobní linku udělanou v počítači. Jo? Takže tady vidíte nějakou fiktivní výrobní linku. Jo, není to skutečná výrobní linka, protože samozřejmě to je tajné, ale je to nějaká fiktivní výrobní linka, kterou tady můžu prezentovat a kterou jsme navrhovali pro
nebo tu dito, tu virtuální dvojče té výrobní linky jsme navrhovali pro Boží hlava. Vidíte, že tady vlastně je to, co jsem říkal. Jo? Třeba tady v téhle řadě jsou raz, dva, tři obráběcí centra a to MB je vždycky měřící místo, měřící box. Že jo? Takže tady jsou čtyři, jo? Tady jsou taky čtyři. Tady vidíte taky čtyři, tady si, jo, a tak dále prostě, jo. Tady dokonce myslím, že jich je osm stejných, jo, protože vidíte, že tady vlastně, jo, ve dvou řadách, jako jsou ty obrávěcí stroje, a tady je výstup, jo, a tady je nějaký pás, který to dopravuje, a tady jsou ty zakladače, které jezdí, dokáží to předávat buď do prvního, do druhého, do třetího, do čtvrtého, a třeba každý desátý obrobek to pošle do toho měřícího boxu a tak dále. To znamená, já tady takhle vlastně v tom počítačovém simulačním nástroji sestavím tu výrobní linku a vlastně můžu simulovat jakékoliv události. To znamená, například si tady udělám poruchu té mašiny a spustím simulace a zjistím, o kolik míň jsem udělal vstřikovacích čerpadel. Jo? A nebo prostě zjistím, že přestože tady vypnu dva stroje, tak furt se vyrábí stejný počet strojů, výrobku. Takže zjistím, že vlastně ty stroje jsou zbytečné, aby tam byly v té výrobní lince, nebo abych je zapínal a podobně. Jo? Protože stejně to nakonec stojí třeba na nějakém tom měření. Jo? Takže vlastně já mám simulační nástroj, který mi v reálném čase, ale častěji rychleji, dokáže říct, jak ta linka funguje prostě, aniž bych to prostě, já můžu si tam simulovat různé situace, což na té výrobní lince nebudu chodit a schválně nevytáhnu kabel prostě z obráběcího stroje, abych nasimuloval poruchu a zjistil, jak se ta linka zachová. Že jo? Prostě to můžu tady udělat. Takže to je prostě příklad, jo? Jak samozřejmě pod tím vypadá ten program, tak vidíte tady. Jo? Takže to naprogramování je vlastně nějaký takový kód tady v tomhle nástroji. Vy se zeptáte, v čem, jakém nástroji je to uděláno. Je to v nástroji MATLAB Simulink Sim Event, to znamená, vy tady máte předmět MATLAB, určitě ne příliš, nebo informatiku, ne příliš asi oblíbenou, jo, prostě díváte se na to někdy tak asi ne úplně radostně, ale vidíte, že pokud se tomu budete věnovat, tak vlastně dokážete v tom udělat hodně zajímavé věci, to znamená například nasimulovat celou výrobní linku. Tak, a tady už vidíte potom ty výsledky, jo? To znamená, vidíte, že když tam pustíte tu simulaci, tak vám to ukazuje, že kolik to vyrobí výrobku a kdy bude vyrobený poslední a ukáže vám to, tady prostě ty červené čáry jsou právě ukázky, nějaký limity těch jednotlivých strojů a jestli jsou dosaženy, vidíte, že vlastně tady to vždycky narazí na ten červený limit vlastně a ukáže to vlastně ty kritická místa, kde by třeba chtělo přidat nějaký stroj a podobně. Jako samozřejmě ono je hezké se sledovat, jak tady pobíhají nějaké kuličky, jak se to tady přepíná, ale rozhodující je potom vyhodnocení tady těch grafů. Jako. Tady vidíte něco jiného, to určitě poznáte, to dělají kolegové od nás z Ústavu automobilního inženýrství, vlastně simulaci výrobní linky pro Škodu Auto. Jo, to znamená, vidíte, to je montáž Octavii, jo, prostě zase naprogramováno softwaru SimFactory, který dokáže vlastně, jako vidíte, docela graficky a opět zase barvičkama mám například odlišeno vybavení toho auta, to znamená, jak je náročný na montáž a tak dále prostě. Jo, takže zase mám digitální dvojče celé výrobní linky a můžu vlastně na tom simulovat třeba udělat si tu výrobní linku dřív, než ji postavím a odhadnout,
jestli mi to bude vyrábět to, co chci. Že jo? Prostě, a když mě to ukáže, že mě to vyrábí málo, tak tam něco přidám. To znamená, přidám tam nějaké další pracoviště. Jo? Tady vidíte, že je nějaký volný prostor, tak se dá třeba něco přidat, linku prodloužit a tak dále. Jako, jo? Takže vlastně to je právě to Industry 4.0 a spojení s tím digitálním nebo virtuální továrnou nebo digitální dvojče. To znamená, já můžu mít vlastně digitální dvojče toho soustruhu nebo té frézky, vyvrtávačky, prostě, který se chová stejně jak ten stroj a můžu na něm testovat tu výrobu, aniž bych ještě tu výrobu spustil, a nebo ji můžu jet paralelně, dělat to obrábění na té frézce i na té digitální frézce. A potom, když porovnám ty obrobky, ten virtuální obrobek a ten skutečný, třeba měřením, tak by mě měly sedět. A pokud nesedí, tak vlastně se rozešlo to virtuální s tím skutečným a je potřeba hledat chybu a podobně. Tak, tady vidíte vlastně zase simulace nějakého logistického procesu, prostě ve Škodě auto, zase třeba manipulace s kontejnery, výkládka kontejnerů. Prostě je to při výrobě just in time, to znamená prostě, kdy na jedné výrobní lince se vyrábí třeba 10, dneska už se tomu trošku zmenšilo díky emisním předpisům, tak těch modifikací třeba té Octavie není tolik, ale modifikace jsou a přitom vlastně to sedadlo, ten motor, ta převodovka, ta musí být přesně v tom daném okamžiku, kdy ten montážník si přečetl z čárového kódu nebo z toho QR kódu, že to tam má namontovat, že tam nemá namontovat manuální převodovku, ale mechanickou. Tak, no a zbývá mě pár posledních minut, tak bych ještě zmínil o té diagnostice, protože o ten průmysl 4.0 souvisí vlastně s tou diagnostikou. Určitě z ústavu konstruování, který se tím silně zabývá, se budete bavit o tribodiagnostice, to znamená opotřebení vlastně zejména třecích ploch, ale samozřejmě i třeba valivých ložisek. Pak máme tu tepelnou analýzu, tady vidíte, že třeba sledovat ten obráběcí stroj nějakou termovizí, dívat se na to, jestli se tam něco zahřívá, nezahřívá, nebo tam mít osazené nějaké teploměry, čidla a vyhodnocovat určitě není špatné. V současné době je určitě velmi na pokroku, a to spíš už patří do toho Industry 3.0, je vibrodiagnostika. To znamená, já mám vlastně ty klíčové, třeba to vřeteno, to obráběcí toho stroje, té vyvrtávačky, osazený nějakým snímačem zrychlení a na základě dat z toho snímače vyhodnocuju, kdy mám udělat tu údržbu, aby vlastně nevyráběl zbytečně zmetky a případně nedošlo k poškození toho stroje. Ultrazvukem to spíš výrobky, a i ta elektrodiagnostika, to je spíš u těch finálních výrobků, přímo stroje, nevím, jestli se dají takhle diagnostikovat třeba, no. Tak, to znamená, a o té prediktivní, anebo taky proaktivní údržbě už jsem mluvil, a protože nás tlačí čas, tak to vlastně nebudu opakovat, mluvil jsem o tom na začátku. A podívejme se trošku na tu vibrodiagnostiku, jo. Samozřejmě jenom připomenu, že to, co si budete vykládat v dynamice, jo, prostě to kmitání, to je právě to poměrně u těch strojů dost důležité. Pokud mám nějakou ladičku, tak samozřejmě to kmitání je relativně jednoduché, prostě je to sinusovka, je tam jedna frekvence. Pokud mám spalovací motor, tak je to taková trošku deformovaná sinusovka, jsou tam minimálně první, druhý řád, ale většinou je tam i třeba další, ale vystačíme třeba s dvěma řády, abych to simuloval, jo, prostě. A pokud mám ale nějaké ozubení, prostě ten obráběcí stroj nebo převodovku, tak už tam mám prostě to frekvence těch vibrací takhle široké, protože vlastně ten snímač vibrací mi zachytne každé ozubené kolo. Že? No a pokud
já mám prostě, když bych to řekl, co je to ta vibrodiagnostika, když já mám záznam toho stroje, jak funguje dobře, to znamená, mám zaznamenaný data z toho snímače vibrací, když ten stroj funguje dobře, jo, tak v okamžiku, když se tam něco začne dít, například ta kulička v tom kuličkovém ložisku není úplně kulatá, nebo třeba v tom kroužku toho ložiska se udělá nějaký důlek, že jo, něco se tam, jo, a ta kulička vždycky jednou za otáčku tam zapadne do něho, že tak vlastně najednou se ten signál změní. Nejlépe to většinou není vidět přímo na tom signálu, což je ten prostřední obrázek, ale spíš až na té frekvenci, tam najednou vyskočí nějaký pík, který bude odpovídat frekvenci jednou za otáčku. Jo? A pokud já mám uložené ty data, dobré, a teď najednou se něco změní, tak mě to může vyhodit nějaký alarm a zavolá to toho údržbáře v podstatě, že jo, prostě. Jo, to znamená, a na druhé straně, pokud já teď snímám tyhle data z mnoha strojů, tak já můžu na základě nějaké umělé inteligence, neuronových sítí, genetických algoritmů a všeho moderního prostě predikovat i věci a situace, které jsem třeba ještě nezaznamenal, což je samozřejmě ta budoucnost. Takže vlastně tady vidíte třeba právě ložiskový domek prostě s instalovaným snímačem zrychlení, který tam je natrvalo prostě v tom výrobním procesu, prostě jak třeba jsme měli to vřeteno té vyvrtávačky, je to tam nainstalováno trvale, snímá to data a je to ukládáno do nějakého databázového serveru, běží tam nad tím nějaký software, no a ten vyhodnotí ten správný stav, protože tomu tam třeba někdo řekne, že teď je to ustálené a vyrábí to dobře. Je to časově spárováno s tím, že vypadl z té výrobní linky správný obrobek, který byl dobře změřený, takže to mám takhle spárováno. No a pak už na základě toho, když se tady najednou začnou objevovat nějaká nečekaná data, tak se dá podle toho udělat rozhodnutí. Mám to vřeteno nebo to ložisko, ten stroj okamžitě zastavit a ložisko vyměnit, protože co když se to ložisko rozpadne a poškodí to třeba ten drahý hřídel, jo? Nebo to ještě vydrží třeba do dokončení směny a údržbu udělám až odpoledne nebo přes noc a podobně. Jo? Tak, no a tady máte nějaké rozpadlé ložisko pro zhlédnutí. Vidíte, že právě všechno, tady ta vibrodiagnostika už se dostala i do normalizace. Vidíte, kam se třeba ten snímač zrychlení, tak abych monitoroval tady ten ložiskový uzel, má správně umisťovat, že samozřejmě ne na to víčko, že jo, jak to tady vidíte, ne takhle daleko, protože to určitě už nezaznamená. Jo? Takže tady vlastně vidíte, jak prostě ty snímače zrychlení se můžou přilepit, přivrtat, můžou být i magnetické, ale v té výrobě takhle pro tu trvalou diagnostiku je nejlepší asi to přivrtání. Tak, no a už jsme na konci. Jo? Ty snímače nemusí být tak, že tam něco lepím a připojuju prostě, to znamená nějaké piezo snímače, ale můžou být i takovéhle bezdrátové, takže tady je bezdrátové, bezdotykové, laserové vibrometry. Zaměříte na to ložisko, prostě laserový paprsek na ten hřídel a vlastně diagnostikuje vám to ten stav, což samozřejmě je možno nainstalovat i na třeba tam, kde by nešlo něco nalepit, přivrtat a podobně. Jo, takže tak to už jsem trošku delší, takže toto si když tak přečtete, koho to zajímá. A máme teda tady jiný obrázek, který popisuje to od jedničky do trojky, ten průmysl 4.0. Takže děkuji vám za pozornost. Pro mě to bylo taky nové, protože jsem si zopakoval obráběcí stroje, které samozřejmě se jimi běžně nezabývám, takže snad jsem kromě nějakých přeřeků nebyl úplně mimo. A snažil se vás trochu navnadit na to moderní, opravdu na ten 4.0, na tu diagnostiku a na to,
a myslím si, že jste zase dostali docela zajímavé podněty k tomu, abyste si vybrali třeba pro tu semestrální práci popis nějakého obráběcího stroje nebo centra, protože většina těch výrobců, co jsem se díval, když jsem dělal tady tu přednášku, tak má ty schémata těch strojů a ty podklady poměrně pěkně na svých webovských stránkách popsaný. Jo, a uvidíte, jestli vás to zaujme natolik, že se rozhodnete studovat program magisterský na výrobních strojích a průmyslových robotech na ústavu. Jako, jo, prostě. Takže dotazy, nějaké něco tady bylo jenom spíš komentáře, takže určitě jsou rád, že to sledujete. Vydrželo skoro 170 nebo přes 170 lidí to sledovat, takže snad to bylo zajímavé. A příští týden nás čeká vlastně ta manipulace. Že jo, prostě my jsme se dneska sice bavili o takové malé manipulace tím robotem a tak dále, ale na jeřáby, na nakladače a na takové věci, výtahy nedošlo, takže o tom bude přednáška příští týden. Připomínám, že v úterý je svátek, ale pondělí je normální pracovní den, takže přednáška pondělní standardně bude. Obětuju se a přijedu na fakultu a odpřednáším standardně, protože si myslím, že přece jenom ta kvalita toho výkladu z té přednáškovky je nejlepší, než kdybych to promítal ze své pracovny domácí. Jo? Takže za týden u manipulace s břemeny a logistikou.